Akademie komorní hudby je vzdělávací projekt, který je založený na výběru nejlepších studentů. Je to akademie pro stipendisty ve věku od 18 do 26 let. Spolupracujeme s německou nadací Villa Musica. Já jsem byl sám stipendistou nadace Villa Musica v letech 2007 až 2010. A když jsem opouštěl tuto nadaci a jejich překrásný zámek na řece Rýn, tak jsem si říkal, že by bylo skvělé, kdyby tuto šanci, co jsem já měl, měli i další stipendisté. A teď po 10 letech mohu říci, že se to podařilo. Tenhle projekt určitě je unikátní v tom, že stipendisté mají možnost si zahrát s profesionálními hudebníky, kteří fungují nejenom jako lektoři, ale vlastně jako spoluhráči. A že tam není klasický vztah mezi profesorem a studentem. Ty přátelství, které se tady zrodí na těchto kurzech, tak můžou vlastně zůstat na celý život. Akademie komorní hudby byla založena v roce 2015, čili dnes v Rudolfínu tady slavíme 10 let výročí za účasti všech našich stabilních partnerů, což je Česko-německý fond budoucnosti, Středočeský kraj, ale také právě nadace Villa Musica a spousta dalších. V první půlce se objeví naše první generace stipendistů, kteří tvoří úžasné komorní ansámbly, a v té druhé vystoupíme už ve větším hloučku, a to v metamorfózách Richarda Strause pro 23 solových nástrojů, a Jan Riant Dřízal nám napsal krásnou skladbu Svita Mortále, a tento kus v podstatě je takovým highlightem toho dnešního večera, protože Akademie komorní hudby je sice tradiční akademie, která se věnuje klasickému a baroknímu repertoáru, potažmo romantickému, ale také čas od času iniciujeme nové skladby a právě dneska zazní premiéra Jana Rianta Dřízala Svita Mortále. Mě baví ta určitá živelnost, někdy bych řekl až syrovost těch stipendistů a mladých muzikantů. Akademii komorní hudby přeju především dobré zázemí, spoustu skvělých dalších stipendistů, ochotných lektorů a doufám, že klidně 50 let ať to může fungovat dál.